Takže čau lidi, dnes si ukážeme moji sbírku mufinek. Tohle je foukaná kukuřice. Pak tu mám medovku. Vanilovku. Třešňovku. Mangovku, pomerančovku, pak tu mám kolovku, citrónovku, toto přesně nevím, co je za příchuť, toto je malina, hruška. Toto je citrónovka v dipu. A toto je speciální jahodová edice. Tak. Tohle je moje sbírka mofinek.